Takhle on ten prezident, ona by to mohla být tvoje životní role. Takže kamaráde, ty jsi byl vždycky takový mizerný herec. Souhlasím. Ubohý mrak zvolna odplouvá. Si pořád myslíš, že to můžeš mít všechno? A každý sklízí sedmu svou. Nikomu jsem tím neublížil. Nikomu. Modlitba má, tať promlouvá. K srdcím, která zlovy čas nespálil jak květy mráz. Jak mráz. Pět až 10 let. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou.